Spojit výtvarné umění s divadlem, autorským čtením a hudbou napadlo skupinu nadšenců ve Veselí nad Moravou. Přidali tradiční moravskou pochutinu a vznikl Škvarkidej. Před pár dny se dočkal už 11. pokračování. Na název Škvarkidej jsme přišli v podstatě takovým nápadem, jako neobyčejně oslovit, dělat nějakou akci. Tady nějaký neobyčejný název, a protože jsme z moravského Slovácka a moravské myslí jsou škvarky, tak jsme proto dali Škvarkidej, takový den škvarku. Aby jsme dávali koláčky k vínu, tak dáváme škvarky. Tuto aktivitu nastartoval před 10 lety zájem skupiny výtvarníků o vystavování svých prací. Vernisáž s cymbálovou muzikou Petra Mičky zahájila i letošní Škvarkidej. Jsou tu výtvarníci hlavně z našeho regionu, jsou Veselska, kolem Veselí, jsou tu zastoupeni jak sochaři, grafici, tak malíři, tak i fotografové. Následovalo loutkové divadlo pro děti, které sem přivezl soubor Kašpárek ze Bzence, a po něm autorské čtení. Na tom se představila trojice rovněž regionálních literátů. Nejbohatší byl ovšem jako každoročně hudební program. Snažíme se tu koncepci dělat pokaždé jinak, tudíž snad za zmínku může stát, že jeden z posledních koncertů to měli Psí vojáci. I tentokrát dorazila pestrá sestava rockových a alternativních souborů. Především ze Strážnice pocházejí členové skupiny Synapse a ST Bandu. Představila se ale třeba taky Tyršova společnost z Brna, legendární kapela tuřanského Big Beatu, která hraje už od roku 1989. Desáté výročí slaví kapela Veselsko-Hradiska a Strážnická, která je Bestar Ungas. Potom následuje kapela Queens of Everything z Prahy a jako poslední závěrečná je kapela, která se jmenuje Papillon a je z Košic. Škvarkidej je už pevnou součástí kalendáře kulturních akcí ve Veselí nad Moravou a jeho organizátoři už mají plány i do dalších let.